Dobrý den, vítám vás u dalšího z našich videí. Tentokrát to bude na téma, co týden dal a vzal, a budeme se věnovat období od 10. do 17. ledna letošního roku. Tedy, co tento týden pro sběratele, filatelisty a přátelé poštovní historie přinesl. První z věcí jsou tedy vydané příležitostné nálepky, tedy nálepky na doporučené dopisy, a v pořadí třetí příležitostná nálepka je od čtvrtka 14. ledna používána do spotřebování, její celkový náklad byl 480 kusů, na poště 582 66 Krucemburg. Ostatně dopis s touto nálepkou vidíte přede mnou a je s textem 65 let Národní přírodní rezervace Ramsko a je doplněn kresbou houby kuřátko. Ostatně podrobné video k této příležitostné nálepce bylo zveřejněno v neděli 17. ledna a naleznete jej v playlistu našich videí v rubrice Nové příležitostné nálepky České republiky. Tolik tedy k příležitostné nálepce z minulého týdne. Druhou věcí jsou filatelistické časopisy, jak ostatně vidíte i přede mnou. První letošní číslo časopisu Filatelie vyšlo v úterý 12. ledna a zahajuje v pořadí již 71. ročník tohoto časopisu. Kromě několika odborných článků je část časopisu věnována dodatku katalogu známek České republiky za rok 2020, který zveřejňuje podrobný seznam vydaných poštovních známek České republiky s uvedením jejich katalogových čísel a nominální hodnoty. Dále jsou zveřejněny emisní plány známek České republiky a Slovenské republiky na rok 2021 a zároveň byla prezentována anketa České pošty a časopisu Filatelie o nejkrásnější obálku dne vydání roku 2020 a o nejkrásnější české ruční příležitostné razítko 2020. U té poslední ankety je třeba připomenout to, že díky období koronaviru a v prvním období loňského roku totální zrušení všech filatelistických akcí i de facto používání příležitostných razítek. Těch příležitostných razítek není tolik, čili nebude se vybírat jako dříve třeba ze 60-70 příležitostných poštovních razítek, ale skutečně jde o velmi malý počet. Tolik tedy k časopisu Filatelie a poslední věc, na kterou bych chtěl upozornit, je aukce poštovních známek. A sice na neděli 17. ledna 2021 byla naplánovaná uzávěrka již 90. písemné aukce firmy Brnofila Bláha, kde bylo nabídnuto celkem 1461 položek z různých oblastí filatelie, přičemž výsledky této aukce by měly být známy v následujícím týdnu. Dvěma dle našeho názoru velmi problematickým položkám této aukce z období první Československé republiky, tedy z let 1918 až 1939, jsme se věnovali ve speciálním videu, které bylo zveřejněno v pátek 15. ledna, tedy několik dní před vlastně uzávěrkou této aukce, a naleznete jej v playlistu našich videí Aukce a aukce. Tolik tedy krátké shrnutí, co týden dal a vzal za období od 10. do 17. ledna letošního roku. Děkuji za pozornost.